Za mě jsou totiž přijímačky totální skem a nikdo mě prostě nepřesvědčil v opaku. Ahojky, moje jméno je Dani a vítám tě u dnešního středoškolského videa. Čau, jestli mě ještě neznáte, moje jméno je Dani. Já se tady na YouTube, Instagramu, TikToku věnuju, řekla bych, že nejvíc asi škole, fashion a obecně sdílím nějaký svůj journey tady při dospívání. Jestli mě ještě nesledujete na Instagramu, tak tam dávám různý výpisky a tipy na všechno možný, takže tady je můj IG a TikTok, make sure to check on that. Já bych chtěla co nejrychleji přeskočit k té přijímačkové části, protože mi je úplně jasný, že všichni, kdo píšete přijímačky, tak jste z toho jakože asi dost nervózní, ale myslím si, že tohle video vám přinese aspoň jakoby nějaký malinký legit check. Za mě jsou totiž přijímačky totální scam a nikdo mě prostě nepřesvědčil v opaku. V tomhle videu vám vysvětlím nějaký malý intro k sobě, jak já jsem dělala přijímačky, kdy já jsem dělala přijímačky, potom jak se na ty přijímačky připravit, co dělat v den přijímaček a nějaký mýty o přijímačkách, který bych já tady ráda rozbourala. To se dozvíte až na konci tohohle z toho videa. A myslím si, že na konec videa přidám ještě úplně takový moje tajemství, který já jsem dělala při přijímačkách, takže počkejte si na konec videa. Takže první bych asi začala s nějakým mým kulisím. Well, basically, ahoj, já jsem Gimplák, aktuálně studuju na 8. tým Gimplu, který je hlavně zaměřený na matiku, fyziku, chemii, lesej. Na Gimplu je to fajn, je to stresující pro ty, kteří si to stresující udělali. Já jsem jeden z těch zástupů studentů, který fakt jako hodně všechno hrotí a na tom Gimplu je nás málo. Podle mě, co nás to takhle hrotí, protože to se říká, že jestli chceš Gimplák správný být, musíš hezky v píti, což je jakoby, asi bych řekla, že pravda. Za 2 roky mě čeká matura a v tomhle tom ročníku za těch 6 let, co já tam studuju, tak jsem si vlastně uvědomila, že jsou určitý věci, které už bych jako student nikdy na střední neudělala. O tom si můžu dát nějaký další videjko, ale zkrátka už jsem se v tomhle ročníku naučila prioritizovat. Myslím si, že to vlastní zdraví, neupřednostnit tolik to studium, protože gimplo je prostě všeobecný. Doslova jakoby 90% toho, čemu se tam učíme, já v životě nechci dělat nebo nechci se tomu pracovně věnovat. To skáču zase do jiného tématu. No ale každopádně jsem dělala přijímačky v 5. třídě. Rovnou tady na začátku řeknu, že hodně lidí třeba na TikTok mi psalo dřív, že já o tom nemám co mluvit, když vlastně jsem si nezažila ty přijímačky do 9. Ale za mě moje asi nejvíc unpopular opinion je to, že podle mě je to úplně to samý, akorát to píšete, když jste mladší. Dělá to Cermat, má to stejný princip. Myslím si, že jako vizuálně ty přijímačky vypadají vlastně stejně a říká se teda, že ty přijímačky z 9. do prváku jsou těžší, ale reálně jsou těžší z pohledu toho 9. na to, co píše ten 5., ale z pohledu toho 5., který prostě málem nedávno se prostě narodil, přišel do 1. třídy a píše přijímačky, tak je to úplně jakoby stejná míra těžkosti, protože je to prostě úplně stejně těžký, takže to je jenom můj názor, ale řekla bych, že jo, že je to tak, že pro to malé dítě je to prostě stejně těžký v té 5. třídě jako prostě pro toho 9. do toho 1. Já, když mi bylo nějakých těch 12, kdy jsem dělala ty přijímačky nebo 11, tak myslím si, že jsem to měla malinko horší s disciplínou, protože jsem byla furt malý dítě. Ani jsem sama moc jako nechápala, proč vlastně nějakou tu jinou školu, proč na ní mám jít, ale basically šla mi hodně dobře matika. Tím, čím jsem začala, bylo prostě dělat s rodičem a cermaťácký testy. Myslím si, že já jsem jeden z těch zástupů lidí, kteří to začali hrotit jakoby třeba 2 týdny předtím, než se to psalo, takže si myslím, že jste v pohodě. Že to lze se prostě zavřít a intenzivně se to učit prostě 2 týdny, že to je úplně v pohodě. Je docela ironický, že teď jsem na škole, která se jako nějak zaměřuje na matiku, ale vždycky jsem měla jako asi nejvíc problémy s tou matikou, že tam jsem měla vždycky nějakých jako 35, což jako nevím, úplně se mi ten výsledek nelíbil, když jsem věděla jakoby na jakou specifickou školu mám jít a ještě k tomu na gimpl, takže to bylo docela zajímavý. Reálně si myslím, že třeba na přijímačky z češtiny, že lze hrozně moc jako věcí odvodit. A ta matika, tam bych třeba doporučila i nějaký doučko, ale ne doučko jenom to v té škole, kde s váma prostě dělají ty cermaťácký testy, ale učitele nebo nějakého člověka, který vás bude doučovat doma i na basic matiku, protože jestli vám ta matika nejde, tak hold jakoby ty tabulkové hodnoty musíte splnit podle té vaší školy, na kterou se hlásíte. A myslím si, že jako ani toho doučovatele nepotřebujete, že když prostě budete samou studovat na YouTube, je toho mraky. Jako reálně žijeme v té době, ve které žijeme a máme tolik jako prostředků, kdy se zadá něco přiučit, takže jako dát tomu 2 hodiny odpoledne. Já si pamatuju, že já toho v 9. třídě jako ještě tolik neměla. Já jsem vlastně jakoby víceméně i zažila ty přijímačky na střední školu v 9. třídě, protože na gimplu je něco, čemu se říká přestupka, přestupová zkouška, která je vlastně inspirovaná, ale jakože totálně těma cermaťáckýma testama, kolikrát se skládá z těch cermaťáckých úloh. No, ale každopádně i v té 9. třídě jsem třeba začala jako ty přestupové zkoušky víc hrodit jakoby 2 týdny dopředu, než to bylo. Tam se ještě píšou přestupovky z ajiny.
A co bych třeba ještě doporučovala k češtině, tak si třeba přečíst nějakou knížku, jako ve volném čase místo toho být jakoby na reelskách nebo na TikToku a scrollovat, tak bych prostě nebejt na soušlech, ježišmarja, no, ale doporučila bych si přečíst nějakou knížku, protože rozšíří se slovní zásoba. Myslím si, že člověk se naučí rychlejš číst, což kolikrát jakoby je u té češtiny potřeba. Člověk se naučí třeba líp chápat text, což znamená, je to pro tebe prostě obecně jako lepší, protože v té češtině častokrát bývá nějaký pochopení textu nebo vytucnutí něco z textu, takže doporučuji si k tomu třeba přečíst si nějakou úplně random knížku, jako jakou chceš, může to být reálně i maturitní červo, mě to je úplně jedno, ale hlavně, ať je to česká nějaká jakoby knížka. Já už tady ty cermaťácký testy nemám, ale co si tak pamatuju, jak jsem si jako je zkoušela v té páté třídě, v té devíce, to už jsem na to kašlala, to jsem prostě si říkala, jo, jsem rady z těch výpisků, co jakoby mám ze školy na tu matiku, jsem se nějak koukla, co děláme, ale oni nám tak jako řekli, jak vlastně ty cermaťácký testy vypadají a jak ty přestupky vypadají, takže jo, jasně, že jsme se na to připravovali, ale už jsem si vůbec jakoby nedělala nějaký ultra samostudium, že bych si prostě i v té devíce zkoušela ty cermaťácký testy. Myslím si, že jsme nějaký dělali dokonce ve škole, že nám je dali, že jsme je rozebírali. No ale víc jsem to teda hrotila v té pětce, protože tam fakt šlo o ten jakoby pravý přestup. To neříkám, že se na tom gimplu prostě na to vyprnete, když to neuděláte, to prostě musíte udělat a má to vážný následky, když jakoby to neuděláte. Každopádně ty cermaťácký testy už nemám, ale vím, že vždycky mi dobře vycházela ta čejna, na to jsem vždycky měla skoro jakoby plný počet bodů. Problém byla ta matika a to furt bylo jakoby, dejme tomu, furt stejný a potom jsem to napsala, takže jsem zde na školu dostala, takže asi chill. Já asi jako každý člověk, který se někam hází, tak jsem dělala ty zkoušky, že dvakrát. Ten den předtím, kdy to bylo, před těma prvníma zkouškama, tak jsem se šla hodně brzo vyspat. Reálně neučte se ten den předtím, protože už se nic nedoučíte, je to jenom ze stresu. Nedostanete nic do té hlavy. A když se budete celou noc šprtat a myslet si, že jste se něco jakoby ještě naučili navíc, tak nenaučili jste se, protože vám to ráno nebude myslet, nebudete si nic pamatovat a zapomenete i na ty věci, které jste se třeba učili před měsícem. Takže to je fakt blbý. Takže jít brzy spát, to je asi moje věc číslo jedna. Já jsem si potom jako ráno docela přivstala, udělala jsem si hezky vlasy, dala jsem si hezký outfit, nalíčila jsem se. Prostě jsem se chtěla na tu zkoušku cítit dobře. A myslím si, že když už si člověk vezme schválně nějaký jakoby formálnější, upnutější oblečení, tak má to vliv na tu psychiku, že ten člověk se víc jakoby soustředí a cítí se víc chytřejší. Tohle to cituju nebo beru z nějaký jedné studie, která říká, že když se člověk jakoby oblíkne podle nějaký role, tak má tendenci se tak jako dejme tomu chovat. Já jsem to teda napsala, byla jsem hrozně z toho ve stresu, stresovala jsem se i při tom, když jsem to psala. Jo, ještě bych málem zapomněla, vzala jsem si mekáč, já jsem reálně v té páté třídě ještě jedla mekáč, takže mi máma prostě koupila mekáč, takže to bylo to super, že potom, co jsem to napsala, tak jsem tam měla jakoby pauzičku, vlastně ona se píše jeden test, potom je pauzička, tak tam jsem si dala mekáč a potom že se píše to druhý, takže to bylo fajn. A potom, když jsme jeli domů, tak jsem si udělala radost a koupila jsem si nějaký jakoby make-up nebo jsem něco dostala od rodičů, nějakou kytičku, takže to bylo fakt moc fajn, že jsem si vlastně z toho udělala moc hezký den. Ale když jsem dojela domů, tak to na mě hrozně moc padlo a říkala jsem si, že nic neumím, že to dopadne hrozně, takže jsem si říkala, že si ještě budu učit. Takže já jsem na ten druhý termín byla jako totálně nevyspala, protože jsem si myslela, že si to ještě stihnu doučit, tak jsem jakoby byla ve stresu z toho prvního. No a napsala jsem to. Myslela jsem si, že jsem to napsala líp, ale když mi potom přišly ty výsledky těch cermaťáckých testů, tak jsem ty první napsala líp. A to bylo právě proto, že jsem se jakoby dobře vyspala. Když je člověk dobře vyspalý, tak nemá tendenci tolik stresovat, soustředí se líp. Takže jako moje rada číslo jedna, vyspat se, hezky se upravit, ať vám prostě nic nevadí, ať jako se cítíte jako že dokonale, že už jste prostě ready to napsat, převlít se nějak jako vhodně chytře, dejme tomu, ať vám to prostě boostne tu confidence a udělat si z toho hezký den, vzít si tam dobrou svačinu, potom si třeba udělat nějakou radost, potom co to dopíšete, takže to si myslím, že je jakoby hrozně, hrozně podstatný, ale teda číslo jedna je určitě spát. Co se týče mých výsledků, tak si myslím, že mi to oboje dvoje vyšlo matika hůř než čejina a matiku si myslím, že jsem skoro nedala, to si pamatuju, no ale tenkrát si myslím, že mě přijali na dvoje školy na Keplera a potom na tu školu, kde jsem teď a tu školu jsem si nakonec vybrala podle toho, že se mi zdá víc rodina. No a teď k nějakým mýtům k přijímačkám, co si myslím, že prostě nejsou pravda nebo by. Prostě takový legit check dostanete. Přijímačky jsou hrozný scam. Já si myslím jako reálně za prvý Cermat, my kolikrát jako jsme si z toho dělali srandu, Cermat dělá hrozný chyby.
v těch zadáních, kolikrát jakoby má erory i v těch správných odpovědích. Reálně dělá hrozný chyby a když to ten systém vyhodnocuje, tak udělal už jako stovky chyb, kdy ty děcka nepřijmuli, když je měli přijmout. Prostě Cermat jako ty testy kolikrát jako kazí. Reálně to ani není jakoby zkouška o nějaký inteligenci, ale myslím si, že to je o nějaký jakoby v té deváté třídě spíš taková zkouška o té disciplíně a o tom, jestli jste tak jako dostatečně vyspělí nebo dostatečně ready podstoupit takovýhle nátlak stresu, tolik práce v tomhle věku, jako jestli reálně zvládnete uníst tohleto množství, to břímě, který jakoby najednou máte na zádech, že to prostě musíte zvládnout a taková ta akademická validace. Jak když to nedám, tak se zhrotí celý svět, girl. Když to nedáš, tak se reálně nezhrotí celý svět, než na to, že bude tvoje máma jakoby naštvaná, ale tak to je tak jako všechno. Reálně dáš si odvolání, zkusíš to za rok. Já si myslím, že to je prostě úplně zbytečně hrozně vyhrocený, že at the end of the day, že ty přijímačky jsou hrozně easy, že to je prostě zkouška jak matura a podle mě matura je taky jako hrozně overrated. Je to vlastně jednoduchý, akorát je to jako docela jako nějaký větší množství těch informací, ale nejdůležitější je, že když to ten člověk jakoby nějak na tom pracuje díl, nebo reálně mu stačí ty 2 týdny, ale fore se na to naučí a podívá se na to, tak to reálně dá, ale jinak je to strašně overrated a je kolem toho hrozně moc stresu. Já si myslím, že když je člověk vystresovaný nebo není vystresovaný, že to dělá 60% úspěchu. Možná ne tak tolik, ale určitě to na ten finální úspěch hrozně moc velký vliv má. A když se člověk stresuje, že to nedá, i přitom, když to píše, tak na všechno zapomíná. A když už se reálně ten člověk jako nastaví předtím, než to píše, že to nedá, tak podle mě to reálně nedá. Až takovýhle vliv to na tu lidskou psychiku má, že když tam člověk jde, vyspalej, nevystresovaný, podíval se na to, řekl si OK, tak jako normálka jdu si to napsat, tak spíš to dá, než člověk, který je totálně vystresovaný, i když se na to učil, protože reálně stres, jako to jsem poznala na Gimplu, dělá s lidma divy. Jako já se na to můžu podívat sebe víc, ale když jsem jako ve stresu, že to nedám a jsem nastavená, že to nedám, tak to fakt nedám. To nejvíc, co člověk může udělat, jako říct si OK, podívala jsem se na to, učila jsem se na to, tak si to budu v klidu napsat a když to pokašlu, tak whatever, prostě jako svět se nezboří, zkusím to znova, dám se odvolání, mám 2 pokusy, jediný, co do toho musíš dát, je jako ten čas nějaký, to je úplně všechno, nebo jako když už to děláš, tak se soustředit a neudělat jednu otázku a prostě jako by přitom se koukat na film, jako fakt jako mít ten mind flow a soustředit se na to. A druhý mýtus, který bych jakoby, nebo třetí, který bych jako chtěla vyvrátit, je basically o tom, že já si myslím, že střední škola nebo ta přijímačka na tu střední školu a ta střední škola, na kterou jdeš, že ti definuje celý život a že se prostě v 9. třídě musíš reálně rozhodnout, co budeš jako celý život dělat, nebo v 8. jako halo. Poslouchej se, reálně když ti je 15, nebo když mě bylo 15, tak jako nevíš, co budeš dělat za 20 let a rozhodně ti ta střední škola, na kterou když prostě nedefinuje tvůj jako život, jako když seš basically dítě. Jako já se přiznávám, já jsem byla v 9. třídě prostě malej prcek, já jsem byla prostě malý dítě, já jsem jako nevěděla, co se sebou, jako já málem nevěděla, jak se malovat, nebo jak se oblíkat, nebo vůbec o sobě na tož, abych prostě věděla, jaký je můj jako životní cíl. Já si myslím, že vždycky člověk jakoby může si to střední změnit, nebo jako si říct, že OK, já jsem šla na tuhle střední, ale můžu začít podnikat, můžu tou školou prostě dělat něco mimo, můžu se vzdělávat jakoby samostatně, jako reálně ta střední škola tak nedefinuje tebe do konce života, jako jestli jsi šel na elektrikáře nebo na zdrávku, jako se zdrávkou už to může být malinko jako těžší, ale tak furt se mimo můžeš jakoby třeba věnovat herectví, chodit na nějaký herecký kurzy, nakonec se rozhodneš, že půjdeš prostě na vysokou, na DAMU nebo JAMU a takhle to funguje, jako takhle to prostě je a střední škola přijímačka nedefinuje tvůj celý život do konce tvýho bytí. Takže to je takový jako to jsou takový ty věci o přijímačkách, které si myslím, že jsou reálně jako upozaděný. Ale je to tak. Nějaký můj secret nakonec. Při těch zkouškách, když jsem je dělala, tak jsem byla obsessed s tím, že prostě chci být připravená i fyzicky, i psychicky, třeba v té 9. třídě, takže já jsem prostě zase byla hezky oblečená, hezky namalovaná. Vzala jsem si dokonce na ty přestupové zkoušky i svoje krystaly. Můžete si tam vzít svůj talisman, můžete si tam reálně vzít nějakého andílka nebo něco, ale zároveň jsem taky byla obsessed s tím, abych se jakoby mentálně byla nějaká nastavená a energizovaná, ale nechtěla jsem si třeba dát sneakersku na to, ať ten cukr spálím při tom myšlení. Ale to, co mi jakoby hodně pomáhalo a myslím si, že je zdravý a co mi pomáhalo při tom testu, tak je reálně kostička černý čokolády. Jako před každým testem já si dávám kostičku černý čokolády a je to zdravý, mám ráda 100%
černou čokoládu, ale ráno mi to vždycky tak jako nabudí, dá mi to ten zdroj prostě toho cukru, který já spalím při psaní toho testu. Myslím si, že vzít si nějaký jako takovýhle energy snack nebo energy bar nebo právě jakoby tu černou čokoládu specificky, tak je na nějakou takovouhle zkoušku fakt dobrý. To říkal i můj táta, který studoval na medicíně, tak vždycky, když měl nějaký velký test, tak si dával černou čokoládu. Tohle je asi všechno, co jsem v tomhle videu chtěla říct o přijímacích zkouškách na střední škole. Hlavně se z toho nestresujte, ten, co to letos píšou, tak mi to napište do komentářů. Držím vám hlavně palce a dobře se vyspěte, jako to budu opakovat furt, protože se dobře vyspěte. Jako to je myslím, že jako nejpodstatnější část, co si máte vzít z toho videa, tak jako ten poslední den se hlavně dobře vyspat. Klidně i 13 fucking hodin, jako mě to je úplně jedno, ale prostě se dobře vyspat. Nezapomeňte zčeknout můj Instagram nebo TikTok, no a my se uvidíme příští pátek u dalšího videa. Bye!